Dobré odpoledne, děkuji za slovo a hlavně za pozvání. A když jste přišli v takovém hojném počtu, předpokládám, že tato přednáška je dobrovolná, takže to je výborný, že vás přišlo tolik. Já vám tady dneska budu povídat na téma, na jedno z témat, kterým se zabývá naše organizace. Dopředu mi bylo řečeno, aby se věnoval především konkrétním příkladům, abych nemluvil příliš obecně. A taky mi bylo řečeno, že většina z vás nebo řada z vás jsou knihovníci nebo lidi, kteří se zabývají, řekněme, záležitostma, které souvisí s využíváním nových technologií. Takže o těchto těch věcech něco víte a také jsem se dozvěděl, že tady snad minule nebo předminule byl kolega Jansa, který vlastně se s náma nebo s naší organizací letos podílel na zavádění licence Creative Commons, takže o tom všem zřejmě už víte a já už o tom nebudu muset povídat. Ale o čem tedy povídat budu, bude na začátku přece jenom krátké představení té naší organizace, aby jsme si udělali trošku obrázek, čím všim se zabýváme, co jsme vlastně zač. A potom už budu mluvit tedy k těm konkrétním tématům i s ohledem na to, s ohledem na vás, na to, jaké jste publikum, tak jsem si vybral tři témata, která doufám, že pro vás budou nějakým způsobem zajímavá. To první téma je téma data retention, nebo data retention, to je vlastně povinné uchovávání údajů o elektronické komunikaci, což je myslím věc, která se hodně i dotýká oblasti vašeho zájmu a v naší organizaci se tomuhle tématu věnujeme poměrně dlouhou dobu. To druhé téma, o kterém budu mluvit, je téma, které myslím, že v povědomí řady z vás souvisí s tématem ochrany soukromí, nebo je to takové první, které většinou lidí napadne, a to je využívání kamerových systémů a nebo řekněme i jejich zneužívání, takže to bude takové druhé téma, kterému by se dneska chtěl věnovat. A to třetí téma bude téma takového nenápadnějšího, přesto však poměrně rozsáhlého způsobu zasahování do soukromí nebo technologie, která představuje poměrně závažná rizika z hlediska ochrany soukromí, a to je téma čipových karet a využívání těchto čipových karet s čipy tedy dálkově odečitatelnými takzvanými RFID čipy, především v různých službách, především tedy hromadné dopravě, ale i některých dalších službách, které jsou vlastně na tyto čipové karty navázány. Ještě předtím, než začnu doopravdy povídat, tak jsem přinesl nějaké informační materiály. Když se díte tamhle moc vzadu, tam nedošáhnu, takže to dám tady kolegům. A nějak si je mezi sebou pošlete, můžete si je nechat, ale rád bych, aby k vám nějak doputovali, tak si je prostě posílejte a pak si nějak rozdělte spravedlivě na obě strany auditoria. Tak, tím je předávání ukončeno. A můžeme se tedy věnovat tomu tématu. Takže v první řadě jsem vám teda slíbil představování organizace Juridicum Remedium.
My jsme vládní organizace, která vznikla sice už asi před 7 nebo 8 lety, ale vlastně taková intenzivnější činnost začala asi od roku 2005. A původně to byla organizace, která byla založena vlastně výlučně právníky, z toho i ten zvláštní název Náprava právem, nebo jak to přeložit. A postupně ovšem ta organizace se, řekněme, rozrůstala, nebo spíš získávala takové jasnější zaměření, které v současné době představují tady, jak se můžete podívat, vlastně tři programy. První se týká, to jsem tady na té stránce napsáno, sociální vyloučení, to jsou vlastně víceméně jednak, řekněme, sociální poradenství pro lidi, kteří jsou v nějaké sociálně znevýhodněné, sociálně znevýhodněné postavení. Je to především právní poradenství. Pak jsou s tím spojené i určité, řekněme, osvětová, nebo spíš to slovo teďko není moc populární, ale lobbystické aktivity spojené zaměřené na, řekněme, změnu nějaké legislativy, anebo alespoň praxe, především na komunální úrovni. Takže to je ten první projekt, o tom dnes nebudu hovořit, tím je to řízení, co jsem teď říkal. Ta druhá oblast činnosti se jmenuje lidská práva a veřejná správa a v podstatě jde o sledování případů, kdy dochází k nějakému zneužívání pravomocí, ať už státní správy nebo samosprávy, a jsou tam jak nějaké litigační aktivity, to znamená vlastně správní nebo soudní řízení, se kterým pomáháme klientu, anebo i naše vlastní, a zaměřené tedy na, jak ten název napovídá, řádné fungování veřejné správy a dodržování lidských práv. No a ta třetí oblast, hlavní oblast té činnosti, to jsou ty lidská práva a technologie, ale v podstatě pod tím názvem se skrývají především tedy aktivity, které souvisí nějak s ochranou soukromí. Ty aktivity mají velmi široký záběr od vlastně činnosti, která je vysloveně právní, to znamená připomínkování legislativy, navrhování nějakých změn zákonů, které se týkají některé té technologie nebo nějakého toho té oblasti, kde dochází k zásahům do soukromí občanů, tak jsou to, řekněme, aktivity osvětové, vlastně, které spočívají jednak v tom, že vydáváme nějaké takovéhle informační a propagační materiály, jako ty, které jsem vám posílal, tak aktivity osvětové typu vydávání tiskových zpráv, pořádání tiskových konferencí, případně nějaké vystupování na odborných anebo popularizačních nějakých přednáškách a konferencích a podobně. A taková vlastně hlavní popularizační aktivita, kterou děláme, tak to je soutěž o největšího svíděla, která vlastně se bude konat v letošním roce po páté za 14 dní, nebo skoro něco víc jak 14 dní, ne vlastně za 14 dní, v Pražském divadle Na Prádle. To už bude vlastně po páté, co budeme rozdělovat ceny největším svítilům, jak vlastně z komerční sféry, tedy firmám, tak státním institucím a podobně. Tuhle soutěž vlastně děláme po vzoru
našich kolegů, podobně zaměřených organizací v Rakousku, v Německu, v Británii a dalších zemích, a kteří tuhle soutěž vymysleli před námi a my jsme vlastně přejali jejich vzor a tuhle soutěž tedy děláme letos pátým rokem vlastně v tom českém prostředí. Ta soutěž vlastně má být určitým vyvrcholením těch aktivit každoročním, protože, jak jsem říkal, umožňuje vlastně zveřejnit ty výstupy, řekněme, té právní činnosti, to znamená upozornit například na novou legislativu, která nějakým způsobem zasahuje nebo ohrožuje soukromí, umožňuje upozornit na nějaké mezinárodní trendy v téhle oblasti nebo technologické trendy, které jsou zásadní. A také umožňuje nějakým způsobem zveřejnit i informace, které děláme v takové další aktivitě v rámci tohoto projektu, to znamená vlastně výzkum. V současné době tady v Čechách neexistuje žádné akademické pracoviště, které by se zabývalo vysloveně tímhletím tématem, takže my vlastně jako ta nevládní organizace do určité míry suplujeme i tuhle roli vlastně vědecko-výzkumnou, přičemž ten výzkum spočívá především v posuzování dopadů určitých opatření nebo legislativy nebo technologie do oblasti soukromí a těch celospolečenských dopadů možných takovýchhle věcí. V současné době nebo v tomto roce vlastně jsme se podíleli na dvou takovýchhle výzkumných projektech. Jeden ten výzkumný projekt byl vedený Metropolitan University v Londýně a my jsme vlastně jako partneři toho výzkumného projektu dělali vlastně výzkumnou zprávu na situaci speciálně v České republice. A další takovýhle projekt v současné době běží a děláme ho s Francouzskou ligou lidských práv a ten jedním z těch výsledků tohoto projektu má být tedy jednak také ta výzkumná zpráva k nejnovějším trendům v oblasti nebo si ohrožujícím soukromí v České republice, ale pak také má být výstupem tohoto mezinárodního projektu, na kterém se podílí ještě další organizace ze Španělska a z Francie a některé další evropské organizace jako European Digital Rights Initiative a další, tak výstupem tohoto projektu, kromě té výzkumné zprávy, má být i opět popularizační aktivita nějaká. A tahle popularizační aktivita má mít podobu komiksu, který by měl být v příštím roce a měl by být zaměřený vlastně na vaši věkovou skupinu. To znamená na vysokoškolské studenty do věku 25 let. Takže, nebo jako to tak nejde striktně, ale prostě takový ten ranější vysokoškolské studenty. Já jsem si tady sebou přinesl návrh, velmi stručný návrh synopse tohoto komiksu, který zatím nemá podobu ještě kreslenou, ale má podobu prostě jenom návrhu toho obsahu. A říkal jsem si, že bych docela rád od vás nakonec téhleté přednášky a nakonec toho vystoupení slyšel nějakou reakci na to, jak se vám ten nápad toho obsahu, toho komiksu líbí a jestli je to něco, co vám přijde jako atraktivní, nebo že to vůbec někdo bude číst, nebo to někoho bude zajímat a podobně. Takže se budu moc nakonec té přednášky těšit na vaši zpětnou vazbu v tomhle smyslu. A ještě jsem vám vlastně chtěl říct v tom obecném úvodu,
po jedné aktivitě, která by vás mohla zajímat a která je vlastně ta osvětová, a to je, v letošním roce jsme vydali takovýhle internetový návod nebo internetovou příručku, jak postupovat v určitých situacích, v kterých dochází k, nebo může dojít k ohrožení soukromí nebo k narušení soukromí. Tam jsou prostě těchto pět situací životních nebo pět různých momentů a jsou tam obsaženy v tom i návody, jednak jak postupovat, jednak jsou tam formuláře, no, sledování na pracovišti, to se vás asi moc zatím netýká, tak jak postupovat v těchto situacích, případně jak se snažit zjednat si nápravu. Tady jsou potom taky vzory různých podání, které můžete v souvislosti s tímhle svým dobýváním nebo hájením svých práv na soukromí použít. Takže tolik asi obecně k tomu úvodu. Ještě jsem vám chtěl říct, že teď tedy začnu mluvit těm jednotlivým tématům, ale pokud budete kdokoliv z vás mít potřebu se na něco k tomu zeptat, něco k tomu tématu, nebo i třeba nesouvisejícího, budete mít pocit, že něco nejasného, nebo se mnou budete chtít polemizovat, tak to není potřeba nechávat na konec té přednášky. Můžete se klidně přihlásit a můžeme si to vyjasnit, anebo se o tom pohádat hned, takže jste jaksi tímto vyzývání k diskuzi nad tím, o čem tady teďko budeme mluvit. Takže jako to první téma jsem vám slíbil téma, kterému se říká data retention, v češtině tedy povinné uchovávání dat o elektronické komunikaci. O co jde? Jde o to, že z čistě právního pohledu ta situace je taková, že v roce 2006 přijala Evropská komise směrnici, která ukládá operátorům elektronických komunikací, to znamená mobilním operátorům i tedy poskytovatelům služeb elektronické komunikace, tedy providerům, uchovávat údaje o tom, kdo, komu, kam, kdy, jak dlouho a kolik a podobně, jak s tím komunikoval. Tyhle ty údaje tedy původně část těch operátorů nebo těch poskytovatelů těch služeb elektronické komunikace uchovávala tak jako tak. Část z nich a po určitou dobu uchovávala prostě proto, že je potřebovala pro účetní účely, pro účely fakturování vlastně těch služeb pro ty zákazníky. Tahle ta směrnice ovšem udělala výrazný krok někam jinam, protože řekla, že když už ty operátoři a ty poskytovatelé těch elektronických služeb elektronických komunikací ty data uchovávají, tak by se třeba mohly hodit ještě k něčemu jinému. A také by třeba mohly být uchovávány za nějakých standardizovaných podmínek, to znamená pokud možno co nejdéle a co nejvíc. Samozřejmě ten, komu měly být tyto data určeny,
tak měly být bezpečnostní složky, které tedy měly získat podle téhle směrnice přístup vlastně k těmto informacím. Proti té směrnici se vlastně už v té době především na jaksi evropské úrovni jaksi zvedl značný odpor, ovšem v těch národních v tom národním prostředí to byla poměrně málo známá věc, alespoň tedy v Čechách. V některých zemích ta kritika těchto plánů se objevila už v té době, jako třeba v Německu, už v té době byla docela silná i ve veřejnosti, protože tam existovala určitá informovanost o těchto věcech. V Čechách jsme byli v podstatě s naší organizací sami a nepodařilo se nám tedy přesvědčit europoslance o tom, že tato směrnice není dobrý nápad. Ta směrnice tedy byla projednávána poměrně bouřlivě v Evropském parlamentu, nicméně v Čechách mezi tím, nebo vlastně těsně předtím, než ta směrnice byla přijata, byl přijat zákon o elektronických komunikacích, který už tuto evropskou směrnici vlastně implementoval do českého právního řádu. Čili my jsme byli taky jako napřed. My jsme prostě předstihli tu myšlenku Evropské unie a vlastně jsme byli taky lepší žáci, že jsme začali tedy implementovat zákonem o elektronických komunikacích a jeho vyhláškami tahle opatření už vlastně předtím, než je ta Evropská, je ten Evropský parlament, než Evropský parlament projednal vůbec řádně. Nicméně ohledně téhleté směrnice a té jeho implementace existuje celá řada do dneška pochyb. Jsou samozřejmě jednak právního charakteru, které budu mluvit teď trošku díl, a potom jsou i toho technického charakteru. Já začnu tedy s těmi právními pochybnostmi, ty se odrážejí v tom, v argumentaci, která je asi nejčastější vůči tomuhle tomu, vůči těmhle právní normě nebo těmto právním normám. A ta spočívá v tom, že vlastně přijetím této legislativy došlo k porušení principu neviny. A to v podstatě v tom, že pokud jsme si vzali paralelu s nařizováním odposlechů, které do určité míry souvisí, tak ty odposlechy mohou být prováděny, nebo bezpečnostní složky mohou provádět odposlechy od určité doby, kdy to mají schválené soudce. Na rozdíl od odposlechů využívání údajů o elektronické komunikaci, což znamená využívání těchto provozních a lokalizačních údajů, jak se tomu taky jinak říká, čili nikoliv přístup o obsahu těch zpráv, ale ke všem těm technickým nebo informacím vlastně o tom, o těch zprávách, je možný i zpětně, a to po dobu, po kterou ty data jsou uchovávány. To znamená, že bezpečnostní složky se mohou v podstatě rozhodnout, že prostě někomu prohledají to, s kým komunikoval, jak komunikoval, kde se pohyboval taky, jaké využíval počítače a podobně, i zpětně po tu dobu, po kterou ta data jsou uchovávána. Takže tím v podstatě dochází k tomu, že tedy je prolomen ten jeden princip, který spočívá v tom, že tedy ty, řekněme, bezpečnostní složky k podobným údajům mají přístup teprve po tom, co o tom rozhodne soudce.
Druhý princip, jak jsem říkal, už zmiňoval, je porušení principu neviny. Spočívá v tom, že v podstatě z principu nejsou uchovávány údaje jenom o zločincích, ale nebo o tom, jak komunikují zločinci, ale jsou uchovávány údaje o komunikaci úplně všech. To znamená, opravdu si každého z nás, kdo používá mobilní telefon, používá internet, používá e-mail, podobně. Čili to je taková druhá právní námitka. A z třetí, abych jako zase nemluvil úplně o všech, tak asi s ní skončím, protože by bylo opravdu nadlouho. Třetí právní námitka, taková zásadní, spočívá v tom, že v podstatě tato legislativa byla do určité míry přijata podvodem, protože vlastně využila, já nechci do detailu evropského práva, ale to v podstatě jde o to, že evropské právo, jak víte, má nějaké tři pilíře, přičemž pro ten jeden pilíř, to znamená bezpečnost a spravedlnost, platí určitá pravidla projednávání a schvalování. A tahle věc nebyla schválena v tom žádném pilíři bezpečnostním, ale tvářila se, že to je vlastně jenom regulace telekomunikačních služeb. A tím pádem se opomenuly některé ty procesní a jiné jaksi záruky, které by měly platit při projednávání těchto záležitostí, které nějakým způsobem zasahují do práv, do lidských práv občanů, obyvatel Evropské unie. Takže tyhle právní pochyby vedly k tomu, že tahle směrnice data retention byla napadena v několika zemích ústavními žalobami. Ta ústavní žaloba momentálně uspěla v Rumunsku, které toto zákon, který provádí tuto směrnici, zamítl nebo zrušil. Ústavní soud v Německu ji momentálně projednává a některé další země tuto směrnici, i když to bylo nařízeno, že vlastně do roku 2007 musí být jaksi již implementováno, tak ji neimplementují. Mezi takové země patří Rakousko, ale zřejmě bude čelit v nejbližší době jaksi sankcím Evropské unie za to, že tady tu směrnici nenaplňuje. V České republice je tedy situace, jak jsem říkal, taková, že jsme v předstihu přijali zákon o elektronických komunikacích, který v podstatě tohle to sledování té komunikace nebo uchovávání té komunikace zavádí. My jsme se proti tomu stavili jako organizace a nebylo nám to nic platné, takže jsme se rozhodli, že se sbíráme podpisy pod ústavní žalobu, s čímž jsme, ta příprava té ústavní žaloby trvala poměrně dlouho, ona je to dost komplikovaná právní věc. Byla dokončena vlastně na začátku tohoto září a vlastně od začátku září shromažďujeme podpisy poslanců pod tuto ústavní žalobu a doufáme, že se nám a podaří zhruba do měsíce dostatek shromáždit, ale zatím není zcela jasné, jak se téhle věci postaví dvě největší strany, které úplně nevydaly zatím jasné prohlášení, takže uvidíme. Takže to je ta právní stránka věci. No a potom tohle téma uchovávání tedy údajů o provozních a lokalizačních údajů o komunikaci, elektronické komunikaci, má ještě zajímavé aspekty technologické. K těm technologickým aspektům o tom by bylo možné opět mluvit poměrně dlouho, ale abych vás moc nezatěžoval, tak se zmíním především o tom, že tahle směrnice je tedy úmyslně cílená, deklaruje to, na uchovávání těch technických, těch provozních a lokalizačních údajů.
Problém ovšem je, že u některých typů komunikace, jako například u chatu nebo Skypeu, je v podstatě v důsledku toho technologického řešení a jeho šifrování v podstatě nemožné oddělovat nebo téměř nemožné oddělovat ten obsah té komunikace od těch technických náležitostí nebo těch provozních údajů. Čili tam je velký problém, který v podstatě může znamenat, že v zájmu tedy dodržování těchto směrnic nebo této směrnice a příslušných národních legislativ se ty poskytovatelé těch služeb budou moci dopouštět toho, že budou tedy uchovávat nejenom tyto údaje technické, ale i ty údaje o tom samotném obsahu té komunikace. Což původně věci údajně nebyl záměr. Pak je tady další technický problém, nebo technicko-organizační, který souvisí s tím vlastním prováděním té národní legislativy. A to je otázka kapacity množství dat, které se vlastně kvůli té legislativě musí uchovávat, a kapacity těch poskytovatelů těch služeb tato data uchovávat je způsobem, který je bezpečný, to znamená způsobem, který znemožní jejich zneužití a umožní jejich použití pouze těm oprávněným bezpečnostním složkám, které podle toho zákona to budou žádat. To je dost velký problém a momentálně není zcela jasné, jak ten problém ty jednotlivý poskytovatelé služeb řeší. My jsme se tohle snažili zjistit v případě telekomunikačních operátorů. U těch jsme dostali určité částečné odpovědi a zjistili jsme, že tedy oni žádali o refundování části těch nákladů od státu a to jim částečně bylo poskytnuto. Otázka jiná jsou poskytovatelé ty ISPs nebo poskytovatelé Internet Service Providers, které jsou různé velikosti. Prostě máme poskytovatele internetového připojení, kteří jsou třeba na vesnici a poskytují připojení pro, já nevím, 20 lidí nebo podobně, a máme zase velké poskytovatele a tak dále. Protože to znamená jiné nároky na samozřejmě techniku a kapacity a podobně. A pro každé taky ty nároky znamenají něco jiného, prostě hlediska jejich podnikání a rozsahu jejich podnikání a podobně. Jaká je situace v této oblasti, tedy momentálně nikdo neví, a my proto provádíme v současné době studii, vlastně dotazníkové šetření, v rámci kterého oslovujeme vybraných 25 poskytovatelů těchto služeb a žádáme je o sdělení, jakým způsobem tedy ten zákon uplatňují na elektronických komunikacích té vyhlášky a zda tedy data uchovávají, jaké data uchovávají, jestli je o ně někdo žádá nebo nežádá, jestli je mají zabezpečeny, jak je mají zabezpečeny, v jaké formě je ukládají a tak dále. Kolik je to stojí? Že to zatím nikdo prostě neví. Ale jasné je, že ten objem těch dat o té elektronické komunikaci, který musí být uchováván, je prostě obrovský. Opravdu jako skoro nepředstavitelný. Což je vedlo mimo jiné k tomu, že je v současné době připravována vyhláška k tomu zákonu elektronických komunikací, která se snaží poněkud délku a rozsah těch uchovávání informací omezit. Protože se ukázalo, že jsou to tak ohromné balíky dat, že prostě z toho vzniká neřešitelný problém.
Takže to by možná data retention stačilo, pokud k tomu tématu máte nějaké dotazy, hlašte se teď nebo později, můžeme se k tomu ještě vrátit při tom dalším povídání. Nebo křičte, protože já nejsem nějak schopný se dívat na obě dvě strany toho auditoria najednou. Co se týče toho dalšího tématu, o kterém jsem říkal, že budu mluvit, to znamená takové to tradiční téma ochránců soukromí, kamerové systémy, tak tam ta situace je taková, že vlastně jsme všichni svědci toho, že v posledních letech, to znamená zhruba od roku 2000, prudce stoupá využívání těch kamerových systémů, takzvaný CCTV, jak komerčními subjekty, tak jinými státními subjekty nebo institucemi nebo institucemi samosprávy, městskou policií, státní policií nebo městskými policiemi, státní nebo obecními policiemi, státní policií a podobně. Tahle tento vývoj byl vlastně až někdy do roku 2006, 2005 zcela mimo kontrolu, v podstatě živelný, ještě navíc s tím, že vlastně už od roku 99 ministerstvo vnitra každoročně nalévalo desítky až stovky milionů dotacích pro obecní úřady, aby si ty kamerové systémy pořizovaly. A kromě tedy té politiky, která byla směřována na podporu těch kamerových systémů, tak vlastně neexistovala žádná regulace nebo žádná pořádná kontrola té věci. Zhruba od poloviny toho roku 2005-2006 se už k těmhle tématům začal vyjadřovat Český úřad na ochranu. Teď si tam něco začalo víc. Začal vyjadřovat Český úřad na ochranu osobních údajů a začal vydávat k tomu určitá stanoviska nebo respektive pokoušet se o nějakou regulaci téhleté věci. Tahle stanoviska se týkala především tedy využívání těch kamerových systémů komerčními subjekty typu obchodů, hotelů podobně, kde v podstatě ten úřad na ochranu osobních údajů se snažil jasně říct, ale nejenom jich, ještě tam se to týkalo nějakých sociálních zařízení typu dětských domovů a podobně, kde se ten úřad snažil říct, jaké jsou vlastně ty základní principy, které by využívání nebo používání téhle technologie mělo dodržovat podle zákona a snažilo se tady vysvětlit, že za nedodržování těchto zákonných principů existuje tady nějaká sankce, které taky ten úřad začal pomalu v některých případech ukládat. A ty principy, kterými by se to využívání těch kamerových systémů mělo řídit, jsou z mého pohledu,
z našeho pohledu jako průzračně jasné, bohužel tedy nejsou tak průzračně jasné většině těch, kteří tedy kamerové systémy instalují. Ten první princip, úplně základní, je nějaký princip účelu. To znamená, že ten kamerový systém by měl být používán nějakému konkrétně vymezenému účelu. A měl by tedy být přiměřený tomu účelu. To znamená, když se řekne, že ten kamerový systém má, a teď dám jeden takový příklad, například dopravní podnik hlavního města Prahy nainstaloval po zastávkách stovky kamerových systémů, které mají sledovat, jestli tam nejsou fronty na těch zastávkách, nebo kolik lidí, jako, nebo jestli tam něco neděje, jako že co by narušilo plynulost hromadné dopravy. A teď samozřejmě tohle to může být jaksi zákon, důvod, účel takového kamerového systému. A zároveň ten kamerový systém by měl dodržovat i nějaká jiná pravidla, mimo jiné to pravidlo přiměřenosti. Jestliže si rychle půjčil, si řekne, že ten kamerový systém má třeba hlídat, jestli nejsou fronty, tak potom takový kamerový systém nemusí umět rozpoznávání obličejů, což některé ty vlastně systémy umí. A dokonce nemusí ty lidi ani zobrazovat na těch monitorech. Stačí, když je rozkostíčkuje, existují softwary na to, které prostě ty vlastně z těch obrázků lidí udělají siluety a pak ten kamerový systém má jaksi využití přiměřené tomu účelu, ovšem nezobrazuje nebo nezasahuje do soukromí těch cestujících. Další takový princip je princip zabezpečení těch údajů, to znamená, že těm údajům by měl mít přístup jenom ten, kdo ten přístup má mít, to znamená nějaký operátor, který hlídá, jestli někdo nespadl pod autobus, nebo případně nějaké bezpečnostní složky, které to můžou k něčemu používat. A ten přístup by měl být nějakým způsobem zabezpečení, to znamená, záznam by měl být pokud možno někde zamčen v čele v trezoru a přístupné pouze přes nějakou identifikaci toho, kdo k němu přistupuje a podobně. Další takový princip, který by ty kamerové systémy měly dodržovat, je informování těch, do nich do jejich práv zasahují. To je jako úplně běžné, že tenhle ten princip není dodržován. Tenhle ten princip obecně platí pro všechny, i když policie České republiky a městské policie mají určité výjimky ze zákona. Ovšem i pro ně platí dikce, že mají informace o využívání těchto způsobů, těchto systémů vhodným způsobem zveřejnit. Co je vhodný způsob, není jasně definováno. A nicméně i oni, tyto bezpečnostní složky, tu povinnost mají. Nebezpečnostní složky, nebo jsou soukromé firmy, nebo podobně instituce, mají tuto povinnost ještě jasně stanovenou, ale ve většině případů ji nedodržují. A samozřejmě, pokud tedy ty poslední princip, který zmíním, asi z těch zásadních. Pokud ty provozovatele těch kamerových systémů tady uchovávají nějakým způsobem ten záznam, z kterého je možné identifikovat ty osoby, tak mají podle zákona povinnost oznámit toto zpracování, protože tak se dopouští zpracování osobních údajů a ze zákona mají povinnost toto zpracování osobních údajů oznámit úřadu na ochranu osobních údajů, který tady provede v registraci, případně je všechno v pořádku. Tyhle se principy, jak říkám, jsou běžně porušovány, a to jako v úplně masivním měřítku, a úřad čas od času tedy ukládá v těchto věcech nějaké pokuty, ale zdaleka tedy
není schopen si postihnout celou tu šíři těch neoprávněných nebo nesprávných využívatelů nebo uživatelů těch kamerových systémů. My jsme se pokusili v naše organizace v loňském roce využít připravovaného nového zákona o policii k tomu, aby jsme jasněji definovali pravidla využívání těch kamerových systémů pro bezpečnostní složky. Přijali jsme nějaké pozměňovací návrhy, které nám načetla poslankyně Kateřina Žák. A vstoupili jsme do jednání s ministerstvem vnitra o tom, aby se tyhle věci zapracovaly do toho zákona policejního. Bohužel došlo k tomu, že samozřejmě ministerstvo vnitra se ten návrh moc nelíbil a tehdejší ministr Langer poměrně výrazně tlačil na poslankyni Kateřinu Žák, aby tohle ten návrh stáhla a umožnila jaksi důkladnější přípravu regulace kamerových systémů formou nějakého buď speciálního zákona, nebo formou nějaké další novely toho zákona o policii. Nakonec na příslib ministra tehdejšího Langera, že tedy dojde k té úpravě kamerových systémů, to poslankyně však přistoupila, což se ukázalo jako velmi nešťastné, protože s ministerstvem vnitra jsme potom měli půlroční jednání o přípravě tohoto zákona, které ministerstvo úspěšně dotáhlo do konce tím, že odstoupil ministr Langera, tím pádem už nebylo vázáno politickou dohodou. Takže už nemusí novelu úpravy kamerových systémů připravovat. Úřad na ochranu osobních údajů si je vědom taky tenhle nedostatečně upravené legislativy v té oblasti kamerových systémů, takže sám připravil takový velmi stručný návrh a legislativní řešení toho problému, ale momentálně není žádná politická síla, která by se za něj byla, takže zatím je v šplíku nebo v ledu, nebo jak to nazvat. To jsou tedy zase ty legislativní věci, jenom takový stručný popis té situace, k tomu popisu té situace z toho technického hlediska, anebo z hlediska jaksi té možnosti aktivní sebeobrany nebo nějaké občanské účasti v těchto věcech. Možná řeknu ještě pár slov. Co se týče těch technických věcí, tak asi už někteří z vás slyšeli, že tedy kamerové systémy momentálně, které jsou běžně zaváděny, především tedy těmi městskými policiemi nebo magistráty a státní policií, mají jaksi poměrně rozvinuté technické možnosti, to znamená, oni kromě tedy možnosti přibližování a podobně mají schopnost v podstatě snímat ten obraz jenom na základě zbytkového světla, to znamená při nula luxu, když je prostě všude vlastně tam nic nesvítí, tak ty kamery perfektně vidí a zaznamenávají. Jinak s tím používáním těch kamer jsou spojovány momentálně stále pokročilejší softwarová řešení, která například tedy umožňuje rozpoznávání obličejů podle zadaných tedy parametrů, umožňuje rozpoznávání osob podle identifikace osob podle způsobu pohybu, podle toho, jak chodí člověk. A umožní také některé další funkce, teď se třeba pokouší
pražský magistrát poznával, že se pokusí zavést software, který by identifikoval, který by sám byl schopen identifikovat nezákonné jednání a potom podle něho jednat. To je samozřejmě, nebo to může znít na první poslech jako nesmysl, ale bohužel to takový nesmysl není, protože samozřejmě počítač nepozná, jestli někdo se chová zákonně nebo nezákonně, ale lze jej naprogramovat například na to, aby se zaměřoval cíleně na určité jevy, to znamená třeba schluk občanů, nebo na to, když občan šlápne nějak někam, kam obvykle nešlapé, nebo třeba na trávník, nebo udělá jinou podobně neobvyklou věc, tak v tom okamžiku je skutečně možné, aby ten software to rozpoznal a začal podle toho jednat. To znamená, v některých případech, kdy tahle byla použita, jestli jste slyšeli o shouting kamerách, tam mají vybavení, který spočívá v tom, že tedy ta kamera může identifikovat jako třeba odhozený nedopalek nebo smetí na zem a u té kamery už je nainstalován i reproduktor, který okamžitě tedy hlásí, koupí to zvednout a hodí do koše. U nás ovšem tyhle ty technologie, pokud nevíme a mluvíme o tom s různými lidmi z bezpečnostních složek a podobně, tak tyhle si technologie zatím používány nejsou, alespoň ne běžně. Kromě těchto technologií, ty kamery, které řekněme zvyšují to riziko zásahu do soukromí nebo do práv těch občanů, jako typicky tedy, že kdykoliv se sejdete na demonstraci nebo na schůzce s více lidmi, tak se na vás zaměří všechny kamery pomocí softwaru a podobně. Tak kromě těchto řešení, které jsou, řekněme, soukromí nepřátelské, tak ty kamery mohou být vybaveny i softwary, které jsou naopak soukromí přátelské. Jako jsem zmiňoval například ten případ toho, že se můžou rozkostičkovávat prostě automaticky lidské postavy do siluet, a protože ten operátor to prostě nepotřebuje vědět, kdo tam zrovna jde, protože tam je od něčeho jiného sleduje, jestli někdo nespadl do vozovky, nesleduje, kdo tam běží, nebo já nevím. No prostě takovýhle případy. Tak tyhle ty technologie samozřejmě už existují taky, ale v podstatě se nikomu nechce moc zavádět, protože jednak to stojí peníze a druhá ten tlak na to, aby ty kamery byly nějakým způsobem co nejméně intruzivní do soukromí, je stále poměrně malý. V podstatě většina lidí je s počtem kamer nespokojená, protože se jim zdá, že jich stále málo, takže si ten tlak tady na to není. My se snažíme teda té druhé strany vyvíjet, ale jak říkám, naše osvětová činnost a lobbystická v tomhle směru není nějak zvlášť úspěšná, je to prostě běh na hodně dlouhou trať a ty kroky nad tím, které se podnikali, byla spíš takovým jako jedním úspěšným krokem vpřed a dvěma vzad. To asi možná, že už bych s tím skončil tady s těmi kamerovými systémy, říkám zase, že můžete nějakým způsobem doplnit. A přešel bych k tomu třetímu dnešnímu oznámenému tématu z těch mnoha, kterým se zabýváme. A já jsem vám vlastně ten kousek ukazoval té stránky, tak tady těch témat, jak vidíte, je víc, ale když se tady omezíme na ten
a samozřejmě to není ani daleko úplný výčet, ale teď se tady omezíme na to téma těch čipových karet, což je vlastně téma, kterému jsme v letošním roce věnovali takovou jednu měnou kampaň, takovou kampaň, a nejenom v letošním roce. A stručný úvod k tématu, jde o to, že v posledních letech se vyvíjí úspěšně za velkých dotací i veřejných rozpočtů technologie, která původně byla určena na v podstatě vylepšení logistiky dopravování zboží. Ta technologie, který se říká RFID, Radio Frequency Identification, je vlastně malý čip, zpočátku to byl poměrně hloupý čip, teď už to může být v podstatě takový malý počítač, který nemá vlastní zdroj energie, ale má okolo sebe takovou měděnou anténku a je schopný přijmout impuls, tím impuls z nějaké čtečky, tím impulzem se nabít a odpovědět něco z toho čipu, nějakou tu informaci, která teda je na něm obsažena. Na tomhle tom čipu je vždycky obsažena informace o jedinečné čísle toho čipu. Každý ten čip má speciální kód a v tom je ten trik. Původně, jak říkám, šlo o to zabezpečit efektivní dopravu zboží, která měla být zabezpečena tím způsobem, že prostě na každý ten balík třeba, nebo na každý ten jednotlivý výrobek, se prostě naletěl místo čárového kódu tenhle ten čip a tím, že ten balík nebo to zboží prošlo okolo nějakého rámu, který vysílal ty impulzy a zároveň četl ty odpovědi, tak bylo jasné, že tohle zboží zrovna prošlo tudy a tudy a tím mohlo být prováděno to vyskladňování a manipulace efektivně a přehledně. Tahle technologie ovšem začala být vlastně už od poloviny od roku 2000, řekněme 4-5, využívána nejenom tedy k tomu, aby se takhle s tím zbožím zacházelo, ale postupně začala být používána i na počítání lidí nebo řekněme, využívána pro přehlednější zpracovávání dat o nějakém využívání služeb pohybu lidí a podobně. Nechci jít zase moc dotejnou, ale v podstatě jedním z takových těch nejprogresivněji se rozvíjejících oblastí, kde jsou tyhle čipy využívány momentálně, je v takzvaných smart cards, chytrých kartičkách, používaných především jako tramvajinky, nebo jako v českém případě typicky inkarta Českých drah, to je ono, tom je ten čip a ten tedy vlastně je tedy využíván tímhletím způsobem. V případě té inkarty Českých drah, tam jsme poukázali, to jsme dali cenu velkého bratra před třemi lety, tuším, o příštěčmi, když to nebudu hledat. A to jsme měli na to, že prostě oni vydávali tyhle ty inkarty na základě toho, že člověk tam prostě zadal jméno, příjmení, nějaké další osobní údaje, oni mu na základě toho vydali tu kartu s tím číslem toho, s tím čipem, který má to jedinečný, který je prostě jedinečným svým číslem. Takže prostě bylo možné, nebo je možné odečítat z toho, když ten člověk
předloží tu kartu, kartu k kontrole, kde ji předložil, kdo ji předložil, komu ji předložil, kde se tam cestuje. Původně ten plán Českých drah byl takový, že se ta inkarta v podstatě masivně rozšíří a vytlačí úplně jakýkoliv jiný typ karet a že se budou do vozů instalovat ty čtečky, takže už tam nebudou muset ani být ty průvodčí a v podstatě České dráhy budou mít kompletní přehled o tom, kdo tam cestuje. Tahle ta vize se úplně nezrealizovala za ty léta a navíc se k tomu plánu vyjádřil i úřad nakonec, tedy po několik letech úřad na ochranu osobních údajů, který vyzval České dráhy k kompletní revizi tohoto z toho systému, tak aby nebylo nadále možné identifikovat, kdo a kam cestuje. Další takový případ je takzvaná Open Card pražská. To je opět taková jízdenka, nebo takhle. Přesněji řečeno. Problémů s Open Card pražskou je celá řada, ale abych tak nějak jako vyjmenoval postupně, tak ten první asi spočívá v tom, že to nemá být jenom tramvajenka, ale má to být karta, na kterou bude možné čerpat všechny možné služby, od které to už tak funguje, jako průkaz té městské knihovny, přes vlastně takový svého druhu peněženku, kterou se bude platit parkovné v parkovacích automatech, přes tady tu využití v té veřejné dopravě. A ještě byly další plány, například na to, že by se na tu vaši kartu mohly čerpat některé sociální služby, které poskytuje město a tak dále. A ten problém, který první této karty spočívá v tom, že vlastně nikdo přesně nevěděl, k čemu má být, ale bylo jasné, že má být na všechno. A tím pádem se neustále měnil ten koncept celý a celý ten ta technické řešení té věci. To je jeden z problémů a samozřejmě se to všechno taky neustále dále a dále prodražovalo, takže dneska už v kartě, která v Open kartě zaučila byta, která nejsem schopný si vzpomínat přesné číslo, jestli to bylo 400 milionů nebo ještě víc. Tak tady uvidíme 100 milionů, píšeme tam, ale přesné číslo můžu říct, ale to není tak podstatné, nebo jak pro koho. Z našeho hlediska nebo z hlediska ochrany osobních údajů byl podstatnější jiný problém, který se tam objevil hned na začátku. A sice, že ty tvůrci té inkarty opět tedy si vyžadovali ty doklady od těch občanů a spojovali to identifikační číslo jedinečné pročitu s tím konkrétním člověkem, ale ještě kromě toho, na tenhle ten čip, který už byl trošku chytřejší, tak zapisovali jméno, datum narození a pohlaví těch držitelů a to v takovým způsobem, že nebylo vůbec zabezpečené, takže my jsme ukázali vlastně před dvěma lety na tiskové konferenci, že ze vzdálenosti nějakých 20 cm od toho člověka můžete bez jeho vědomí přečíst vlastně, co je zač. A pomocí takové čtečky přenosné, která se dá koupit na internetu. Takže potom, co jsme tohle udělali, tak oni některé ta data z toho čipu sundali a zašifrovali ho. Část těch karet změnili. Nicméně celý ten princip zůstával stále stejný v tom, že který to jedinečné číslo toho čipu v jejich databázi je spojeno s tou konkrétní osobou. My jsme se proti tomu dál stavili a vlastně v loňském roce jsme začali s peticí za anonymní Open Card, která v podstatě požadovala, aby, protože magistrát v té době rozhodl o tom, že nikdo nebude smět mít jinou roční a půlroční průkazku než tu
Já jsem teď přišel po tu průkazku a ten okulkát nikdo neměl zájem. A oni viděli, že to začíná být problém, takže v podstatě nařídili všem, kdo chtěl nějakou slevu na veřejnou dopravu, že tedy musí si pořídit tu vlastní kartu. A my jsme se proti tomu postavili s tím, že prostě jsme požadovali, aby vydávali stejně takovou kartu, ale a mění, kde prostě lidi si budou moct kupovat a nebudou muset dávat své osobní údaje, tak nebudou muset být sledování. Nakonec dopravní podnik, respektive magistrát, respektive firma Hags, nebo Hagues, která je ta služba outsourcována, která to vlastně dostala jako zakázku, tak nakonec skutečně zavedla anonymní kartu, ale tahle anonymní karta stála asi o 6 nebo o 7 stovek víc než ta neanonymní, takže my jsme začali petici za anonymní open cards nediskriminační, to znamená za stejnou cenu. Tuhle tu petici odevzdali minulý týden na magistrát, protože jsme sehnali více jak 1000 podpisů, což znamená, že naší petici musí projednat zastupitelstvo hlavního města a naší projednání, tak uvidíme, co bude. Mezi tím s projektem Open Card je spousta dalších problémů. Především v tom, že tady už někomu pomalu začínají vadit ty miliony, které jsem naučil. Samozřejmě tyhle karty nejsou využívány, jak říkám, jenom v hlavním městě Praze, ani jenom v Českých drahách, ani jenom jako karty předplatní nebo jako jízdenky elektronické, ale jsou používány i v řadě jiných oblastí, v Čechách, ale moc ne zatím. V zahraničí jsou někdy používány obchodní řetězci jako takzvané věrnostní karty. To znamená, že prostě lidi na ně dostávají slevu a to za to, že ty obchodní řetězce ví, co ty lidi si nakupují. Dobře, takže to jsme probrali i tohle téma velice tak zběžně a letmo. Já jsem vám slíbil jenom tři témata, takže už o dalších hovořit nebudu. Myslím, že to tak jako tak bylo dost. Takže jestli teď máte nějaké ještě dotazy nebo připomínky, komentáře nebo kritiku k těm tématům, tak prosím, jsem s tím, nebo s nimi. Pokud ne, tak já bych vás poprosil o to, co jsem říkal na začátku, to znamená, že bych se s váma rád podělil, nebo rád bych slyšel vaše reakce na ten záměr vydat komiks, který by byl určený, nebo který by byl takovou, řekněme, vzdělávací, zábavně vzdělávací osvětovou záležitostí určenou vaší věkové skupině. Možná bych se na úvod zeptal, jestli by mohli zvednout ruku ty, kteří si myslí, že komiks je vůbec věc, která tady může fungovat. Totiž jenom bych na vysvětlenou řekl, ten projekt byl původně vypracovaný ve Francii, nebo respektive francouzská vydavatelských práv je hlavním řešitelem a oni tam prostě na ty komiksy jsou hrozně zatížení. A my jsme z začátku vůbec přemýšleli o tom, jestli jako i v Čechách je takováhle popularita komiksu, jestli to věc, jako která tady vůbec nějakým způsobem atraktivní může být. Takže prosím, kdo si myslí, že komiks jako by mohl být funkční, jestli by mohl zvednout ruku. Jo, tak to vypadá docela dobře. Více polovina si to myslí, tak to je dobrý. Tak to je dobrá zpráva na začátek. A teď je k tomu, k té synopsi. Ona se teda těžko vypráví o něčem, co mám být založený především na obrazu, na tom výtvarném řešení. Těžko se vypráví o tom situaci, kde je v dispozici v podstatě jenom velice krátká synopse. Ale já bych se pokusil tady ve stručnosti přiblížit ten návrh a až ho přiblížím,
tak bych vás opravdu poprosil o to jako nějakou hodně striktní nebo nějakou hodně rozhodnou reakci na to. Individuální, jo, pokud možno. Takže ten příběh se má odehrávat, má být se odehrávat mezi lidmi věkové skupiny. Jedna je té slečně Sofie, která tam má hrát, tak má být 26 nějakému chlapci, který tam má hrát, teď má být 19, Marie má být 20, a ještě tam má být jeden chlapec, který je okolo 30. To už asi není chlapec, jo. Ten příběh se má odehrávat v neidentifikovaném evropském městě s tím, že ta 26letá Sofie, která pracuje v novinách jako nějaká LFka a vede webový fórum, který se týká její oblíbené rockové kapely, tak je zatčená a vyslíchaná policií. A na těch následujících stránkách se vlastně vysvětluje, jakým způsobem ona se dostala do podezření prostřednictvím různých kroků, které vypadají vlastně na první pohled nenápadně, ale zanechávají určitý elektronický, především elektronický, ale i jiný stopy, které umožňují identifikaci a v případě prostě nějakého omylu, což je tenhle případ, jak se později ukáže, spojí nějaké vyšetřování nějakého zločinu s touhletou osobou. A ukazuje se to přesto, že ona teda se objevila v některých chvílích na určitých místech, používá nějakým způsobem, nebo jak to říct, vykecala na sebe některé věci na sociálních fórech a na internetu. Objevily se tam také nějaké její fotky, které tam dal její přítel. A to všechno vedlo souhrnu nějakých okolností prostě k tomu, že se stala teda jedním z podezřelí. Takže ona teda nějakým způsobem se snaží dopracovat toho, jak k tomu vůbec došlo a vyvinit se teda v určité policii nebo prokázat svoji nevinu. A přitom teda se ukazuje, jak kde nechává ty různé stopy, která kde zapomněla na to vysvětluje, to je její chytrá kamarádka Marie, která prostě jí začíná toho loket, nebo respektive má určité povědomí o ochraně soukromí v těchto různých oblastech, cestování, sociální fora, internet a podobně. No a nakonec to všechno dobře dopadne, protože se Sofie dostane teda z toho, z té policie, rukou policie ven a to proto, že se na její obranu postaví lidskoprávní organizace. Takže to je konec story. A já jsem ji teda nevymyslel, takže můžete klidně kritizovat otevřeně. A poprosil bych vás teda možná jako o nějakou tu reakci, jestli můžete jenom. Série, nebo... Jo. Takhle, je to hrozně velký projekt, teda pro nás ne, ale jako pro ty Francouze, který vyústí v to, že budeme mít tuším 15 000 výtisků týhletské knihy v češtině, která bude, nevím přesně o kolika stranách, ale myslím, že nejméně 32. Takže to bude jako velká věc. Myslím, že to má mít formát A4 a budeme to distribuovat nejrůznějšíma kanálama, asi budeme taky žádat spolupráci různých univerzit nebo nějakých dalších institucí, které teda tam tyhle je ta cílová skupina, to znamená východ. Kromě toho to bude na internetu a
momentálně se řeší otázky překladů dalších jazyků. Jako určitě to vyjde ve francouzštině, angličtině, češtině, případně dalštině. Takže to vlastně bude použitelný v výuce jazyků. Takže nějakou další reakci na tu story máme nevím. Děkuji za ten názor. Já si to myslím taky. No. Já si myslím, že jako věznění, že lidskoprávní organizace všechno zachrání, nebo toho člověka nakonec zachrání, bohužel příliš neodpovídá realitě. No. Tak děkuji za ten názor. Někdo další? Aha. No, hlavní myšlenka toho komiksu spočívá v tom, že jsme prostřednictvem toho výzkumu, který byl první část toho projektu, vydefinovali nějaké určitý kritické oblasti, kde jsou nějaké větší rizika pro tuhle skupinu obyvatel z hlediska teda nějakých těch zásahů do soukromí nebo zneužití osobních údajů a podobně. Jedna z těch oblastí byla oblast sociálních sítí a vůbec chování na internetu. A další z těch oblastí byla oblast dopravy a právě využívání těch různých karet, případně využívání RFID technologií typu. Já nevím, ty čipy se teď používají třeba v některých zemích i k tomu, že se třeba jako nechávají lidi ty čipy, že jsou hodně malé, se nechávají nastřelovat jako do kůže a platí, jako je to jako by, protože prostě klub, přijdete do klubu, oni vám nastřelejí tady tu ten čip a ono se tam pak ukazuje, že jste tam někde na nějaký tabuli, takže když vás v tom velkém prostoru jako hledá tam, už se tak vědí, že někdo podívat, že jste tam. A zároveň se na to můžete něco kupovat na baru. Jako, že přijdete na baru, nastavíte ruku a odečtou to, co jste si dal, jako, a přečtou vám to na účet. Tak když se takové věci se ještě dělají. Takže druhá oblast, která má být zvýšení povědomí o tomhle využívání nebo možné zneužití, který plyne z toho bez toho. A třetí oblast je taková obecnější, obecný trend posilování kontroly technickými prostředky nad celou populací. No. A to vyznění, teda to vyznění, tak je teda sociální sítě, jsou panelí a se tam granuláří na návěk, nebo tak něco? No, to vyznění by mělo být v tom smyslu, že tady určitě je potřeba se dávat na sociální sítí pozor. Problém je, jak jsem vám tady právě četl, jako ten závěr toho příběhu, jako jak to vyzní v těch ostatních oblastech. No, to si opravdu nejsem jistý. Jako mám podobné pochybnosti, jako tady ta slečna, co tady říkala. Tam jako vyznění by mělo být v tom, že ty lidi se mají jako začít uvědomovat, že tady nějaký takovýhle riziko existuje. No? Nebo nějaká taková rizika v těchto oblastech cestování, že tady dochází k tomu sledování, že to není věc, která se týká jenom někoho, ale týká se plošně celé populace a že je taky možný nějakým způsobem ty rizika omezovat. Typu tím, že prostě člověk brání nebo se stará o to, jaké informace jsou volně sbírané, nebo se stará o to, aby zveřejňovali jenom to, co zveřejnila. Co chce, aby bylo veřejně, nebo on je dostupný na informace. Ale... Bravo, tak mluvím vás. Mě jenom zajímá, na koho je to přesně to cílem. Vy jste říkal lidi do 25 let, a tam jsou minimálně dva segmenty. Lidi do 25 let si myslím, že většinou budou hledat takovéto věci na internetu, než když si koupili knížku. Ale vidím v tom jako možnost pracovat třeba v občanské nauce. Na střední škola. Jestli by nemělo smysl se snažit
působit jakoby s tímto na školy, kde by to prostě mohl vzít ten učitel na návod, jako nad čím pracovat v té hodině, na čem se bavit. S tím zaměřením na tu věkovou skupinu, co jsme uděláme, to už je takhle prostě v tom projektu. Co se týče té přístupnosti na internetu anebo využívání jaksi pedagogii, tak tam si myslím, že to je jako celé klidně možný, protože na internetu to bude k dispozici ta elektronická verze. A co se týče toho věkového zaměření od 19 nebo do těch 25, já si myslím, že by to jako nějaký poslední ročníky gymnázií klidně mohli spousnout taky, že tam jako problém asi tam nebude. Dobře. Takže já vám asi moc děkuju za pozornost. Ještě jsem jeden dotaz, který není ano. Komisu. Jste mluvil o celé řadě technologií. Mě by zajímalo, jestli vaše sdružení nějakým způsobem spolupracuje s Evropskou skupinou nebo komisí pro etiku ve vědě a technologií, které zrovna v této chvíli projednávají nějaké etické doporučení pro Evropskou komisi, jak se postavit k problematice mobilně webových technologií. No tohle je hrozně zajímavá otázka. Já jsem byl vlastně teďko na setkání evropských organizací, které se zabývají těma tématama ve Vídni. Jedno z těch základních konstatování tam bylo, že momentálně velice chybí zastoupení občanské společnosti, ale i akademiků, kteří by měli zaměření vysloveně na tohleto lidskoprávní téma právě v těch etických panelech. A to jak při posuzování přijímání legislativy, tak především v etických panelech, které se týkají velkých výzkumných projektů, které Evropská unie financuje. Tady dochází k tomu, že Evropská unie financuje mnoha miliardových eurech výzkumy, které se zaměřují především do bezpečnostní oblasti, ale tyhle ty výzkumy většinou nemají posouzenou etickou dimenzi. Zatím. Takže jeden z cílů těch organizací jako pro dohlednou dobu je právě to, o čem mluvíte, snažit se prosazovat do etických panelů tady v té oblasti. Takže vám děkuju moc za pozornost a za to, že jste byli s tím, že jste po mě neházeli. Těším se na stranu.